Z Evropy jsme zvyklí, že kouzelnické vlády spolupracují s těmi mudlovskými a i přesto neporušují mezinárodní zákoník o utajování. Ne všude ve světě je to ale stejně a příkladem jsou Spojené státy americké. Na počátku byl vztah k Nečarům podobný jako u nás, ale vše se změnilo v roce 1790. Ve vládě prezidentky Kokusy Emily Rapaportové tehdy byl strážcem pokladu nebo kouzelnické měny Aristoteles 12 stromí, který byl velice kompetentní, ale to samé se nedalo říct o jeho dceři Dorcus. Té kouzelnická škola moc nešla a většinu času trávila na večírcích nebo před zrcadlem. Jednoho dne se ale zamilovala do mudly Bartoloměje Berbouna, kterému samozřejmě vyzvonila snad vše o kouzlech a nezapomněla ani na adresu kouzelnické školy Stříbranov nebo sídlo Kokusy. Bartoloměj ale byl potomek zvrhlé skupiny kouzelníků a i když v jeho rodině nikdo kouzlit neuměl, tak byl přesvědčen, že kouzelníci existují a jsou všichni zlí. Bartoloměj ukradl dorku z hůlku a ukazovali co největšímu počtu novinářů. Také přemluvil některé své kamarády a spolu s nimi vytvořil skupinku, která měla za úkol najít a ideálně i zabít všechny kouzelníky a čarodějky v Americe. Něco naše město ohrožuje, přináší zkázu a pak beze stopy mizí. Bartoloměj ale nekončil jen u pronásledování. Vytvořil i letáky, na kterých byly adresy míst setkávání kouzelníků a poslali vysoce postaveným nečarům, z nich někteří začali vyšetřování. Hodlivost Bartoloměje Berbouna ho ale stála i svobodu, protože jednou narazil na skupinku lidí, o kterých si myslel, že to jsou kouzelníci Kokusy. Později zjistil, že se spletl, ale při incidentu naštěstí nikdo nezemřel. Bartoloměj tak byl uvězněn samotnými nečary a žádný zásah ze strany kouzelnické vlády potřeba nebyl. Případ Bartoloměje se dostal do novin, což alespoň části lidí uklidnilo hlavu. I tak byla ale řada nečarů, kteří jeho slovům věřili a v některých novinách se dokonce i objevovaly fotky hůlky Dorcus. Prezidentka Rapaportová tak tuto událost oznámila Mezinárodnímu sdružení kouzelníků i s tím, že se nepovedlo použít kletbu Zapomeňte zdaleka na všech nečarech. Společenství kouzelníků je odhaleno. Celému městu paměť nevymažeme. Únik informací o kouzelnickém světě byl tak vážný, že jeho dozvuky trvaly řadu let. Spousta kouzelníků chtěla, aby byla Dorcus odsouzena k trestu smrti, ale nakonec byl udělen jen trest jednoho roku ve vězení. Proces se pak dostala do úplně jiného kouzelnického světa, kde radši žila v ústraní a s kouzelníky se moc nebavila. Hlavní změnou pro řadu čarodějů a čarodějek byl Rapaportův zákon, který vznikl na základě tohoto incidentu. Ten zakazoval jakýkoliv styk mezi nečary a kouzelníky a tak už nebylo možné si brát někoho ani se kamarádit s někým, kdo neovládal kouzla. Komunikace s nečary pak byla omezena na nezbytně nutné situace a jakékoliv porušení těchto pravidel bylo přísně trestáno. Mladí kouzelníci také neměli na rozdíl od bradavických studentů povoleno brát si své hůlky na léto domů a museli je nechávat ve Stříbranově. To všechno tak způsobilo ještě větší odloučení těchto dvou komunit a zvětšilo rozdíly mezi Amerikou a Evropou, kde bylo běžné komunikovat s mudly a dokonce se i některé politické záležitosti probírali společně, nebo o nich alespoň kouzelníci informovali. A co je na tom špatného chtít si tě vzít? No nic. Chtít mít rodinu. Chci jenom to, co všichni ostatní. Tento zákon dopadl i na Jacoba Kowalského a Queenie Goldsteinovou, kteří ho porušovali, ale i přesto se vzít nemohli. Queenie se kvůli tomu později i dala na stranu Gellerta Grindelwalda, čehož začala zanedlouho litovat. Zákon, který zavedla Emily Rapaportová a který znemožnil vznik řady nejen milostných vztahů, byl zrušen až v roce 1965 po dlouhých 175 letech jeho platnosti. Takovou dobu ale nebudete muset čekat, pokud napíšete do komentáře slovo Kokusa. Jednomu z vás totiž už zanedlouho poté přistane na okně sova s přívěškem s relikviemi smrti. A než úplně skončíme, tak si dáme na závěr ještě jednu zajímavost. Příjmení Berbone, které měl Bartoloměj, je vám určitě povědomé. Potomkem tohoto kouzelníka je totiž další bojovnice proti magii, a to Mary Lou Berbounová.